Na jaře jsme vysílali reportáž o obytném autě, který jeho majitel prodal přes bazar, ale peníze za něj nedostal. Podal tedy trestní oznámení a nebyl sám, kdo naletěl. Jenomže čilý bazarista je nezničitelný a prodává dál. My jsme si ho pořídili ze zdravotních důvodů za prvé a za druhé to byl můj životní sen, prostě mít takové auto. V dubnu jsme vysílali reportáž o panu Cvěrčovi, který prodal své obytné auto v pražském bazaru karavanů Socrates Yachting. Podnikatel Tomáš Klíma, který vystupoval jako vedoucí firmy, sepsal s panem Cvěrčem smlouvu o zprostředkování prodeje a dohodli se na ceně 465 tisíc. Za měsíc auto už tam nestalo. Já mu říkám, pane Klíma, jak to vypadá, auto je prodané. No a on říkal, ne, vzal si ho ten, co ho kupuje, jako na zkoušku. Později majitel zjistil, že Tomáš Klíma jeho auto skutečně prodal, peníze mu ale nevyplatil. Jenom sliboval, že to bude za 14 dní nebo za měsíc, takže když do října jsme peníze nedostali, tak jako Luďa šel na policii a podal trestní oznámení, že jsme ty peníze potřebovali. Pan Cvěrč nebyl jediný, na policii se sešla celá řada trestních oznámení. Finanční problémy měl Tomáš Klíma už v předchozí firmě Karavany Praha. Ta skončila dokonce v exekuci. Proto začal podnikat pod hlavičkou akciové společnosti Socrates Yachting. Dluhy z obou firm ale pan Klíma uznává. Je to kolem 10 klientů, dle mých informací. Takhle, z toho ty klienti jako akutní, který doopravdy tam jsou ty částky vyšší, jo, tak to jsou tak 4 klienti. Ostatní klienti si myslím, že není problém vyřešit velice rychle a velice jako v krátkou dobu. A ta částka zhruba? Ta částka se pohybuje do 2 milionů. Prodáváme nemovitost, kde doopravdy čekáme na finance ve výši minimum 13 milionů. A tam ta rezerva určitě je na to, aby se pokryla tato částka, která tady vznikla. Pan Cvěrč i řada dalších se svých peněz zatím nedočkali, i když jim to pan Klíma stále slibuje a znovu posouvá termíny, kdy zaplatí. No, pan Klíma po tom vašem natáčení vlastně se sem dostavil se k nám a svatosvatě slíbil, že do 24. nebo do 26. dubna, že nám přiveze peníze. No, ale 26. duben byl. A peníze nebyly, tak jsme telefonovali, telefon nám zprvu nebral, ale potom na SMS-ku zareagoval, že do konce měsíce května by nám zase peníze dal, že je obstaná, že ať nemáme obavy. Pracuje se na tom a jsem s ním v kontaktu. Já vím, to jste říkal, ale vy stále tvrdíte, že jim to zaplatíte a nic jste jim nedal. Do konce června se s ním srovnám, vlastně tím, že jsem se snažil to vysvětlit a vy jste mě spíš bych řekl, že jste mě jako docela zařízli, tak jsem vlastně ukončil podnikání. No, my jsme vás nezařízli, my jsme vám dali, myslím, prostor pro vyjádření. Já už nepodnikám, já jako přemýšlím, já to řeším všechno, já vám pošlu mail a určitě vám žádný rozhovor dávat nebudu. Podnikatel skutečně mail poslal, ale odpověděl pouze na část otázek. V současné době prý dluží kolem 1 milion korun. Proč dosud své pohledávky nezaplatil, vysvětluje tím, že nedostal peníze za prodej domu. Ten ale podle zápisu v katastru nemovitostí byl v exekuci a již má jiného majitele. Dluhy má podnikatel nejen v Čechách, ale i v zahraničí. V Německu jsme našli prodejce karavanu, který s ním spolupracoval. Tomáš Klíma je kriminálník a největší lhář, jakého jsem kdy viděl. Dal jsem mu k prodeji několik karavanů a obytných aut. V této chvíli mi dluží 70 tisíc euro. Tento muž je důvodem, proč už v Česku nepodnikám. Ale pan Klíma prodává dál. Spolu se svým zaměstnancem nabízí na internetu několik karavanů a také aut. A tak jsme na jeden z inzerátů zavolali. Kolega vyřizuje papíry. Technický a tady těch věcí a já ty servisní věci na tom. No. Dá se na to přijet někam podívat, protože přece jenom... No, určitě. Dali bychom si sraz, když tak na průvodní vytáhli, my to máme ještě, plac vyřizujeme. Na domluvenou schůzku jsme se vydali se skrytou kamerou. Jak to firma jste, nebo jak to funguje? Je to, no, je to na soukromou osobu, ale i tak by se dalo udělat úvěr, to není problém. Fakt jo. No, přes bazár, ale zaplatíte něco navíc. Teď Tomáš Klíma používá k podnikání firmu PT Marketing, která podle něj zprostředkovává dovoz karavanů ze zahraničí. Policie podnikání Tomáše Klímy podně sleduje a podařilo se jí už několik trestních oznámení prošetřit. V tomto případě byla obviněna jedna konkrétní osoba, to ve čtvrtek dne 11. června letošního roku. Tento muž byl obviněn z trestného činu podvod a z trestných činů zpronevěry, za kterému hrozí až 8 let odnětí svobody. V současné době ale stíhán prozatím na svobodě. Pokud jde o tu náhradu škody, která touto trestnou činností byla způsobena, tak samozřejmě bude soudem rozhodnuto i o tomhle. To znamená,
o té výši náhrady škody. Po odvysílání naší reportáže se nám ozvali další poškození. Mezi nimi i Libor Flajžhans. Tomu podnikatel dluží už 4 roky. Dluží 130 tisíc. Bez jakéhokoliv úroku čistá, prostě tak, jak jsme se dovolili, 130 tisíc pořád ještě dluží. Dluh chce Tomáš Klíma smazat tím, že by panu Flajžhansovi dal auto a karavan. Říkám, já to chci vyřešit, aby jsme doopravdy měli čistý stůl, aby jsme to nějak pořešili prostě s váma. Proto říkám, nabídka tady je. Komu to patří, to auto? Já jsem to vydražil na aukci a nedostal jsem k tomu německý techničák. Jenom kupní smlouvu z Německa jsem k tomu dostal. Takže to je bez techničáku. Protože pan Flajžhans nechce, aby se na případ Tomáše Klíma pomnělo, varuje nové zájemce o karavany přes internet. A internetových portálech všude prodává, tak jsme ho všude vlastně odhalili, co on dělá, že všechny nový zákazníky vlastně chce podvízt. Jestli se Tomáši Klímovi podaří zaplatit všem poškozeným, zůstává otázkou. Pan Svěrč se kvůli tomu, že peníze stále nemá, dostal finanční tísně a musel si dokonce půjčit. Tady skutečně jedině soudní cestou budeme muset žádat tyto peníze, protože jinou možnost nemáme.